lidi, vidíte u nového videa a jak si můžete všimnout, tak jsme, nebo aspoň já, nikdo se mnou nemohl dneska jezdit, všichni jsou v bazéně, já se jim ani nedivím, když je kolem 30 stupňů, 32, naposledy když jsem koukal, a jako, takže se fakt nedivím, že nikdo nejezdí. Takže dneska to bude takový, zase něco udělám, nějaký bílíčka, takhle budu trénovat a bude to takový spíš pokec. Jak jste možná mohli vidět, tak jsem udělal shorty, že můžu hitnout 300 odběratelů. To by pro mě znamenalo hodně a blížíme se k tomu fakt hodně rychle. Takže až budu mít 300 odběratelů, tak dám si kameru na helmu a bude video o motorce. Takže nevím, jak to udělám, ale potřebuju sehnat asi lík, by byl nejlepší, a abych to mohl tu helmu utřít, aby tam nebyla žádná mastnota, nic. Jinak to prostě tam nebude držet a jako když tam nebude držet kamera té helmy a pojedu třeba 50, tak jako asi nevím, jak to dopadne. A hlavně když si to nevšimnu, tak to je docela blbý. Takže potřebuju ten líh a nějak to tam šikovně dát. Já nevím, jak šikovně, takže si asi počkám na někoho, kdo to umí, protože kdybych to udělal já, tak určitě vidím, že bych zase něco to posral, protože já, že jo, když něco neposeru, tak to není prostě normální. Takže až bude fakt ta kamera té helmě, to budou bombový videa o motorce, ale asi mě nebudete slyšet, protože tam bude motorka, ten vítr, takže nějak ten mikrofon budu ještě muset pořešit. A takže to budou asi, uvidíme, jak to půjde. Já vyzkouším, jestli by mě tam slyšelo, jestli jo, tak by to bylo dobrý a zatím bych natáčel na to. A jestli ne, tak napište do komentářů, jestli by vám nevadily třeba bez audiový videa, kdyby tam byl jenom zvuk motorky a ne můj hlas, že když tak bych to doeditoval, ten můj hlas tam, jestli by vám to nevadilo. Že je to takový divný, a jako myslím, takže myslím si, že by to bylo super, kdyby se to tam nějak dobře dala, ta kamera by mohla natáčet i na motorce. Už by motorka potřebovala projet, já jsem ji už dlouho nejezdil, nevím, je to třeba týden, za mě to je dlouho. A jako který má už 3. motorku, tak za mě to je prostě dlouho. Nevím, jestli to je málo nebo hodně, ale ten kacek mě chce zabít, normálně se mě namotal do kola. No, uvidíme, no. A hlavně, až budu mít ten mikrofon, tak to hrozně bude dobrý. Až takhle krásně můžeme jezdit, hlavně s kámošema. Já nevím, jak to udělám. Asi, že mě budete slyšet jenom mě, protože asi 5, třeba nebo 4 mikrofony se mě
dojedu, tak vám ukážu ten kopec. A to jsem zkusil sjet s kamošima, že takhle sjedeme dolů a pak přes ten kopec. Takový kopeček, protože to je takový skokánek. Když jsem to zkoušel na motorce ze zdola, no, tak to úplně jako nedopadlo moc dobře. Poprvé to bylo dobrý, ale pak když jsme jezdili s kamošema ve skupince, ale no, já jsem to vždycky hulil na trojku a bylo to v pohodě. Já jsem skočil jsem mi klidně jako metr z dálky. Možná metr z dálky nic jako není, ale jako tam to je fakt takový divný, ale já nevím. Pak když jsem to zkusil, jak jsme byli, tak jsem ukázal skokánek, když jsme byli v té skupince. A tak oni říkali, ať to zkouším teda první. Já jsem tam už neměl vyježděnou trať, takže jsem nevěděl, kudy mám skákat, ale pořád jsem to hulil na té trojce. A no tak to úplně dopadlo moc dobře. To takovej tam nevím, jestli to úplně vidíte. Já bych chtěl rád skočit, ale je to takový zatramění. Tam je tam. Tak to jsem skočil. Takhle odsud jsem se rozjel, na trojku jsem to tam dal a udělal jsem takového supermana, no. Udělal jsem docela stojku na motorce, já jsem si normálně myslel, že už jdu tam nahoru, ano, no já jsem to nějak udržel. Já normálně fakt, to byl superman, já už na to radši nechci vzpomínat. A jsem rád, že jsem to přežil. Ono to na té kameře nevím, jestli to jde vidět, ale jako to fakt byl skok. Ono to je jako tohle nic, ale ono spíš ta nakopává. Jak to tam nakopne, tak jak to mě to nakoplo, tak mě to úplně vymrštilo a šel jsem do stojky, no. Všichni to viděli. A další tři my jsme